Musím vypadnout z toho, že jo? Ne, nemusíš ze skupiny vypadnout. No, já jsem připraven na to. A měl kopnout, ne? Jo, počkej, jo, tak to, no, tak to budeš muset asi... To asi budeš muset... To se budeš muset, no, to se budeš muset... Spojit. A já ho tady vidím, nebo? Jo, počkej, to asi. A tak řekni, jestli se ti to podaří připojit, když ne, tak budu se vypadnout taky a budeme muset to... My jsme tady udělali nějaké fopa. Tam jsem. Úplně to letiště napravo, jo, na kraji mapy. Jo, a zaletíme se k ním na letiště. Beru Halifaxe. Ne, vlastně ne. To Spitfire si musím vzít. Koukni se, jestli tam máš napsat. Jo, jsi tu. Dobrý. To jsi vzal dvě Bčko, jo. Jako některý Japonci se s tím ukroutí dá, jo, ale zero ne, no. Tak můžem. Jak to, že vám to dá tady do takovýhle éra, ty jo? No to je, to má 3.7, a to je rytmík. To je docela... Primová. To je docela zlo teda. Já v tom no, letím úplně poprvé, takže ještě nevím, jestli je to zlo. Máme kontakt před náma hned. Ten náš... Jak to víš, na takovou dálku? No, nevím, ale startovalo ho tady, předává něco. Kam chcem vlastně letět? Hele, ale lentil po nám někdo maže. Tak to bude. No, je to ono. Točím doprava k lentilce. Já ho vidím, jsou vyšší, pod mrakem. Jsou dva, jeden větší, jeden menší. A ještě zleva tam je, třetí. To má vůbec nábojů, 800 je dobrý. Tady by to možná chtělo jít rasírky, ty jo. Bych viděl jak. No, na střed, na tečku, mířím. To nemá web? Trochu smutné, ale... Dávám 95, abych nehřál. Dva trochu níž a vpravo jeden vejš. To stoupá jako život. Mluvíš o nich nebo o sobě? Jo, lentilku nám smázli. Se pakuju domů. Jo, ale to je stabilní. Z toho se bude dobře střílet. No, ale kde, to kde, kde jste? Hele, střílí Japonec vlevo, jo. 60. Aha, tak nic. Neviděl jsem to. Rozprsknul Japonce. Ale vy jste vpravo ode mě, že jo? Tam vidím jeden kontakt. Jo, a někdo je níž. Já jsem asi níž. On ty níž. Já mám teď ve stejné vejšce ty dva. Budu zem zhruba 330. No taky. Už jsou tam tři. Tři jsou tam, no. Už tam kroutí spolu. Já to ještě přizvednu, ať jsem rozjetej hodně. Má to nějaké vlastnosti, jakože to tuhne nebo tak, na rychlosti? Víš, ani nevím, jako může to tuhnout, jako na nějaký hodně velký rychlosti. A hlavně si, abyste překročili rychlost, ale to je docela rychlý samou sobě. Tak aby si nějaký naivu nepřitáhl rychlost a nesklopil třídla. To je ztratil, kde jsou? Jenom dva přidávám, furt kurzem 316. Vůči níž, jo. Tomu jeden odlítá jakoby. Hele, tady někde někdo má ty houfnice. No, můžu jít kdekoliv. Víš, tady nevidím žádný ten. Já jsem se blízko, ten jeden letí dolů.
ten větší. Točím vyně levou. A ta sječka mi dá headom. Já to nevidím. Musím přímo boj. A je to zero. Je to zero? No, je to Japonec, takhle nevím, jestli zero. Ztratil jsem to, nevidím to. Prostě se s ní, ale pokračuji zatím ohrn dál, jo? Jsem tady. Já jdu za ním. Jo. Za tou sijačkou, jo? Mhm. Ale za mnou asi takhle ne, jo, jo. Už čvouli. Jo, to nej. Nevím. Ale já točím. Je tam furt, jo? Točím, něco spáš a jde nahoru. Protože bude chtít za mnou, nebo ne, jde za tebou. Jenom pravou, já mu to zkrátím a nechám. Doprava, ale. Ale on jde za mnou. No, teď. Já bych opravil, jo? No, teď už je pozdě, teď už je to jedno. Jsem nad váma a... Bacha. Už jsem vás našel. Jak na to kudá, prostě, ale já to vezmu po řece zpátky. No, vem to na plný plyn. A ti řeknu, když tě pustím. Bys by měl být rychlej. No. Ale vypadá to, že tě pouští. Ne, jde za tebou dál. Jedu, ale on smrdí ten Japonec. No, já jsem pustil už palivo nebo něco takového. No. Já stáhnu na východ po týřice, jsem po korytu. Hele, vypadnu z koryta. Jo, jdem, dobrý. Ty vole. Ne, ty vole, furt se zkouší, jak to. Já si s dovolením také vemu. To jsme tady čtyři, jo? Ještě jsem se těl lightning nějaký. Trefil jsem ho, ty vole, a nic, jo? Jde furt po tobě. Já to vidím, no. Vezmu na start. Ten lightning to sežere. A to už mě tří střelci, ty vole. Jsem ho rozebral. Dobrý. To byl živák, ty vole. Dobrý, no. Ale proč mě střelte střelec oproti mě, jak kurva drát? Mě pak začal střílet až dopředu, tyjo. Už nemám tu, aspoň asistenci do prdele. Ale to k čemu letíš, on ten lightning? Ne, hodně k tobě. Já jsem vlevo tebe. Bude, nebo jo, je to ty lightning. Ale já točím levou. Já jsem za tebou. Ale útočí na naše letiště. Já jsem tam blum, potřebujeme tu blum, tam budou i pozemky. No. A někdo tam vždycky svítne. Jak si na tom sestřelivem, Libochu? Cože? Jak si na tom sestřelivem? No, mizerně. Já myslím, že mám už nějaký dvacky. Jo, ty nemáš počítadlo zaplý asi, viď? No, asi ne. Ono se to pak dá zapravdu, já ti to řeknu, kde se to dá nastavit, abys viděl ta střeliva. Hele, nad tím průlomem vidím dota nízkýho. Ale to byl možná ten lajťas. No, to je to. Já vidím tak 500 metrech. Tady dolů. Ale je to velký, co? Já se víc zlevo. Jo, už odstřeluje něco. Lighting, no. Je to lighting. Tohle přiláká pozornost, určitě. Já si vytřeli taky o nějakých pozemáků. Střílej jenom na ty otevřený úkopy. No, vlastně. A stačí sedmičky, jo. A tady je linie tanku, tyhle, to by se to sypalo. Ve škody. Jsem u tebe von, tak budu se tě držet. Máš takový čich na ty. No. Mám pravou otáčku kolem tý... kolem průlomu. Kolik to máš na plynu? Co tě nějak předjíždím hrozně. Mám tam 55, už mám. Aha. Co to po tobě střílí? Země, nevím. Hele, zadní střelec z nějakého Japonce. Rozjíždím se na něj.
Takže se spole, ty vole. Tyvo, kde je? Já mi zavěřil, že střílel pozemák. Ne. To přede mnou něco. No já za váma nic nevidím, pánové. Před sebou, já už nevidím. Jo, já už ho nevidím. Jo, tady, mám, on je hrozně nízký. No. Tak běž, paním se na tebou, jo. Ty vole, on zahodil nějaký zlo. No, tady se hodíš. Tady jsou totiž takový ty hrdy. Tam po něm ten lightning. A pochází bombu další asi. Ne, tak to bylo. No, zabil jsem mu střelce, zapálil jsem ho. Ten lightning ho vyžere, ale. Ale kluci, padá tam něco dalšího, jo, na rychlosti, bacha. Jo. Dobrý, tak pěte pravou, jo. Ty vole, tady vidím, že jsi zjel za bombu, ty vole, nějakou. Bláchá velká, ale bomba. Ale, Japonci to mají taky, tam to smí. Nějaké černé značky, co jsou o ty šipce, tam bude spousta těch pozemáků měkkých. No, už jsem 4 zničil. Aha. To je dobrý. Jo, asi se tam vrátím. Ale oni tam střílejí jako život. Pepa, prostě začne střílet. Jo. A je tady asi, co to je? To je Spitfire? Dobrá, ty boh. No já tady, to, ale něco tam padalo ještě dalšího, jo, z vejšky. No ještě lejtěz tady probít. No, co mi to ne, střílejí, to co jsem viděl, bylo jednomotorový. Aha. Ale vy jste za mnou, no, to je pravda. No, jsem za tebou. Já jsem pak už poznal, že to je Spit. Ty vole. To bylo těžké. Pozor, Japonec. Ne, hovno, ty vole. To je soda těch tanků. A oni mají tanky, to je asi jenom. Ne, teď Libuch projel ty, jo, střílel si na to. No, jsou tady. Tak ty co za nima teda, jo? Jsou tady ty 105-ky. Je tady s námi asi čtvrtý nějaký? Jo. Jo, oni jsou už skoro všechny zničený totiž. No. Tyjo, tady jich bylo asi 1 000 000, to je škody. A no, tak Liboch ještě nějaký zničil. No, ještě jsem viděl, to asi pamatuju, na který jsem střílel. No, ale tam ještě nějaký bude. Jo, ještě tam jeden vystřelil. Škoda, no, nevím, který. Neza bombra, tyhle. To by se ty tanky likvidovaly pěkně. Ty vole, projeli Japonec, co? Tak zařvi o pomoc, ať vím, kam čunět. Ale letě směr k nám točí pravou asi. Jo, se tě provítávám. Já to vidím, no. Ale kde je on? Jednosměr. Teda, no, jednomotor. Teď nevím. Jo, hele, Urbacha. Teď jsem po něm vystřelil. Jo, viděl jsem to. Možná jsou dva, protože tady ještě jeden je jednomotor. Já to vidím. Ty bych se rozdílí. Ale dostal ho, napsal se ti. Ale jsem vystřelil přítel. No, Japonec, no. Já jsem z toho hromadu šrotu. No, ale lezou mi... Libochu, máš za sebou Japonce. Tam chceš. No, vidím. To jo, sypeš. No. Už hoří, ani nevím, jestli jsem ho strefil já, nebo střelec, nebo co. Ale počkejte, tam na tom třetím, no, beru si černou dobu. Tak je hotovo. 4-5-2. Hezky, pěkně. To nebyla moje zásluha, já jsem se jako na střelbu k 20 nedostal, to byly ty palce. Ale mám nějaký poškozený motor, člověče. To nevím vůbec od čeho. Já už tam letím. Já si že zničím ty tanky, já jsem si za bomby. Hele, něco po mně střílí, Japonec. Vem ho k těm dělem. Beru to rychlosti a zdrhám. Teda já zdrhám jako směrem k ním, jo, ale já to pak otočím nějakým obloukem. No, nevím, jestli tě nenechal. Nenechal, už jsem ho zabil. Ale tím jsem nějaký svaz. Teda nevím, jestli jsem, ale vidím nějaký 9 letadel. Aha.
Tohle ta černá vdova, to je hrozný zlo. A my ještě nevystřelili kulomety, ty čtyři, ty, ta baterie čtyř. Jo. Já můžu, asi tam nemám střelce, tyhle, tam jího. No, bitevníci jsem letěj, ty vole, ale já jsem zrovna prázdnej. Ale zničujeme právě hezké bitevníky, tak. Tak, ale Bohu, byš to ještě rychle přebalit, to stihneš. Nestihnu. Ale jdu, no, jdu to přebalit. Vem to na to bližší letiště, co tady jižně, jo, s tou lentilkou. Oni tam stejně poletěj, jo, na tu lentilku modrou. Ne, bitevníci lítají na průlom. Ale jo, vlastně. Ale to bylo tady ještě 105. Jo, s tou lentilkou, jasný, letím tam. Tyhle těch je, a beru je na čelo, tyhle, ze spoda na čelo, snad to jde. A to jsou nějaký více motory, a nějaký velký. Ale je to daleko. Jo, to jsou betiny, asi tupe. Ne, betiny teď jako bomři, tak nevím. No, ty vole. Jakou mají vejšku? Asi 1200. Je to 9 betin a mají ochranu zera. To mě vzalo na čelo a naštěstí mě netrefilo. Tyjo. A to je hajíčko. No, to je hajíčko. Ještě po někom střílí tam. Já si jdu vystřílit na tu stíhačku teda jako. Jo, to vidím. Já už to jdu taky, já jim jdu proti. Ne, to je lajťas, ty vole. Se toho nebojí. Tam, tu na čelo. A střílí mi střelec. Jo, potom letěsu asi jde ještě něco. Jo, bocha, tam jsou zatím sázen, jsou 3-4 doty, 5. No, tohle je liboch, ty vole. Tam byl já, no. A ještě mám ty malý. 1-0 jsem dal, střelcem. A my se rozjíždějí dolů, ty bombry. A pozor, teď je tady něco dole, pod tebou přímo. Pipe. No, pod bontem. Já vám jo, tady. To přivítám ještě. Tady je přede mnou zero. Bude to ajíčkový, no. Jo, ale to peču úplně kompletně, ty vole, a nejsem schopen je dojet. Nechte mi, když tak to zero, no. Jo. Jak to dělá za divný manévry. No, zkusím těma malejma dokoufat. Ty vole, peče mi palivo. Trochu podcenil tuto situaci, nebo volej teda. No to budu asi přebalit. Chceš nějak pomoct s tím zerem? Ne, jenom on jde za tebou. No jestli ho chceš natáhnout třeba, no. No. Já už jsem dostávám. Já hlavně, aby tě ho nevyžil střelec, víš? Tak. Ty vole, zapálil jsem ho. Hele, bacha, ještě tady něco... Další Japonec. Jo. Ne, já nevím, za kým z vás jde, ale... Za montem asi. Ne, já jsem to tady u těch tanků. Jo, za lejťasem nějakým. Ty vole, urva lejťasovi. Já mám lejtinga teda. Tak já ho zkrátím. Už hoří. Tak já už s tím jdu hrachy, no. To prdele je, jsi se poškodil bombama, to. Ty máš Black Widow, jo? To máš tu druhou, aha. No, už jdu tady dolů, ty vole, protože jsem si setřel sám, ty vole. Prdele. Ty vole. Co je? Další je tady. Chceš pomoc? Zařvi, pomoc. Nevím, jak se to dělá. To je 4-2, T. Ale já ty... tebou, ne, já to mám jinak. Tady na skorytem řeká, dobrý. U mostu? A teď tady za tebou, stoupá za vdovou. Jo. Asi za tebou. No tak asi jo, a já tyva. Vůbec nevím odkaď, tyva. Já jsem prázdnej. Tyva, to asi. Já do něj zkusím narazit. Ne, nech to na střelcovi. Ty mohl bych přepalit, ty bochu. Mně to nevadí. A co ten tvůj střelec už střílí? Nestřílí, ty vole, asi mrtvej.
Ty vole, ale rychlej. To mám ten střelec vůbec nestřílí, tyjo. To je ta istovka. Nebo něco jak tyjo. No, já jsem prázdnej, jsem za ním krásně, ty vole. A mě to taky mi taky nestřílí, tyjo, já nevím proč. Tyjo, hoří ti motor. Hoří on. A já si taky hořím, ale. Hoříš, no, hoří. Levé, levé nebo pravé motor. To už nedám. No, ale pánové, mám 6 kousků za ten jeden let. To je hrozný zlo. A můžu si ji vzít znova. No, to je... Na tom to je nejlepší, ale nevím, proč to jezdí ty střelce. Do prdele. Teď mě taky nestřílá. Ono to má totiž dost hluchý úhel, jo? Jakoby. On když tě bere ze spoda, tak ho vlastně ten střelec nestřílí. No, byl přímo za tebou. No, no, ale já jsem na něj neskoupil kulomet. Já jsem to zkoušel jako z toho, musel jsem s tím dost jako verglovat, no. A já ještě vidím ulítat ty bitevníky, ty tak já tam jdu. Mně se ten jeden bitevník nenapsal, to jsem mu docela rozpáral a nějak to nechtělo. Ty on neřík... Že se mi nezatáhl průzek, tak ty vole. Já jdu přistávat na břicho, nezničil. Voskovou nohu, já to zkusím udržít. To bude poškozen, no. Moc, tak budu lehčí o podvozek, no. Musím s tím pak musím zdržovat, vyndávat ho, vole. Někdo startuje z Halifaxem? Já jsem se narodil na nějakým jiným letišti. Na tom západním. No a taky, já vyšel zeš přímo na sever, tak dolitneš ještě ty možná ty bitevníky. Já vidím asi, no, a teď střílí vlaky, čověče. Není startu. Já se teďka vám teda 4 kanóna. Ty vole, pro mě se střílí, ty vole. Letiště, takže tady tam nějaké je gefik. Který? Opoce. Do píči, ty vole, ty musíš střelit na mé manuálně, ty vole, on musí automaticky jde střelec. To je zvyčajný hloupec, to je divný. Máš asi slabou posádku. Ty vole, on má 6000 bodů, za 3 se střelí 2 smrti, já mám 6 střelů a mám 4229 bodů, jak to je to možný toto? Tak je tam normálně, víš. No, je pravda, že mám tam asi 22 pozemáků, tak to jo. Ty vole, to já nechápu, proč to kurva nestřílí, ty vole, do prdele. Ono mi to zase vole, bude nějaká chyba, vole. Taky může být, no. Ale bohu, mám tam jsem ty, asi bombry. Nahoru, letiště, nahoru, nahoru. Já se tady přiznám, ale vidíš je, pravo. Kde vy jste, kluci, řekněte mi sektor. V tom prostředním letišti, ne, jaké letiště lentilka. Jo, tak tam jsem taky, no. A já točím pravou. Ale zamavej křídla má. Má, ale... Ne, tak tohle nemává. Aha, tak to je někdo jiný, a počkej, taky není to, to je něco. Co to je, tyjo? No, to je das... spik, mě rychle. To jsem já. Tohle je Japonec. Jasně, zero. Ty jdeš pravou teda, ale kam? Jo, já ti vidím, že to máš domů, viď? No, tady zero. Já jsem za tebou ještě, jo, tupe. No, tady je fight nějaký nízký. No, pravou, ale bohu, tak to je ono. Tak jsem ho zabil, ukroutil a zabil. Ta vdova, to je neskutečný zlo. Mám novýho favorita. Já si teda stoupnu ještě.
Počkám na bombry. Jo. Ale tady asi Mitch, jo. Jo. Jo, ten startoval přede mnou, no. Počkej, kde ty seš, jo, tady? Já nevím, jestli ty vlastně s tím střelcem, ty jo. Mě střelec střílel celkem funkčně. To jde tam proliká za tebou. Ničem nevím. Na šestý. Jo. Podemnou dole. Nad řekou teďkon. Nevím, chytnu za tě, nevidím ho. No padám na něj, ale z středního pohledu. Kde jste kucí? Tady. K100, to je ten, co mi sundal, ten čurák. Stoupá nahoru, za tebou. Ty to brejkni. Ty vole, já ho vůbec nevidím. Ty jsi doleva, dobrá, jdeš. Já už zdrhám. Trefil mě, no. Jo, už pobereš. K100 moc dobře nekroutí, jo, že ta by šla. No, on se snaží, jo. Tak je to Japonec, ono to zase nebude tak easy. Ty vole, je tady Japonec, dvou motorový. Já už se tam vracím, jo. Letí nám na lenty. Vytočí, jo. Ty vole, ale rychle, já ty vole snad nestihnu. Já proč letiště nestřílí, kurva? No, ale tak zdrháš? Ne, tak. Potřebuje. Hele, já jsem za ním. Jo. Hele, on spadne asi. Ne, ty vole, to je to. Já jsem právě myslím, že si ho natáhnem, no, nevadí. A vím, já už to vidím, já jsem nechtěl jít na čelo už. Když ho tam přeš, jak vidíš, tak to bude dobrý, on bude ne, mně to nevyšlo. Jo, jo. To furt točí na čelo, že jo, a to je... To bude zvedat. Ty jsme se polutli, jo? Já to vidím, já jsem nad váma, já si dělám pozici. No a mě to, člověče, mám to poškozený a... Je to znát. Musím breaknout. Ty vole. Ty vole, malé jsem tě trefil, ty vole. Jo, mě trefil zvon, ty vole. Za tebou ještě něco, Pipe. Jsou tady dva, ty vole. No tak to ani obojím. Zdrhám zpátky k letišti. Hezky. Ty vole, to bylo teda... Zepřelotý poločilo, ty vole. A kde je ten druhý sráč? Nade mnou. Ale co to je za nespravedlivé, já jsem prostříhl Japonce. Že se skoro rozpad a pak ho dorazilo AIčko. A nemám za to nic. No. Ale tak to je Mitcho, tak to není to. A kde seš boku? Na letiště. Ale já jdu se jim přebalit, já jsem poškozený. Jo, pojď půjdem přebalit, no. Mě to moc nepovedlo teď moc. Jdu k tobě zprava, jo. Já vidím tam, kolik? 1, 2, vidím. On se podle mě vyvázal, že když viděl, že spolupracujeme, tak se na to vystral. To není žádný blbec, no, ten kájíčko. Vidím, že jste tam tři. Jo, to je Mitchell. To je ještě Mitchell. No, kdybych nebyl poškozený, jak jsem možná i dotočil, ale nešlo to. Jo, pojďme. Hele, máme nový úkol. Když ne, tak nic, tak zatím nic. To je ten Mitchell. Jo. Ty křičel ty? Ne, to nečím. Teď jako nerozumím úplně řeči jeho kmene, proč chce kryt? To je po startu nebo přistává? Ne, on asi byl po startu, spíš si myslím, že chce jí bombardovat, ale asi by byl cover. No ale tak já jdu přistát a jdu zase nahoru. Je pravda, že s tou domou jsem vlastně ještě nepřistál. Tak, premiéra. Ale pozor, vidím kontakt, tamhle na sever od letiště, moment. Jak se s tím přistává? Normálně to má přiděk. Ale 270 můžeš vytáhnout klapky pod vozek. A pak už nic rychlý. Mám tam 290. Ale sedy tak na 200 asi, jo. Houká letiště zase. A já jsem to ví, nebo jenom ty kombá. Letiště houká? No, moje houká furt. A ty přistávací dám až těsně nad dráhou.
No, tak tohle bylo jak do peřinky. Krásný přistání obou dvou soudruhů. Akorát tebou asi projedu. Jo. Já jdu taky přistát. Ježiš, proč to zavráčí? Vypnul se motory nebo ne? Teď se nevypnul. Střílí letiště jak o život. Naše? Střílí tady flaky. Tam to střílí. To já to nevidím, ale že by střílí. Nebo slyším jakoby střelbu, možná nějaký bůk. To je bůk, to je bůk.